Tak, dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám na dnešní prezentaci výzkumu firmy Mutualus ohledně toho, jak české firmy implementují udržitelnost do své praxe. Máme tady ještě účastníky, kteří se připojují, takže jim dáme chviličku, aby se ještě dopřipojili. Ti, kteří už se připojí, tak si klidně ještě doneste něco k pití. Máte ještě chvilinku času. V mezičase bude fajn, abychom se malinko poznali, ti, kteří se dnešní prezentace účastní, takže do chatu nám můžete napsat, z jaké organizace jste přišli, jakou funkci tam zastáváte, případně nějakou krátkou zprávu, třeba co si z dnešní prezentace chcete odnést, a dáme ještě minutku, dvě ostatním, aby se dopřipojili a poté začneme. Takže zhruba za minutu začínáme. Tak, ještě jednou dobré ráno všem. Vítáme vás na dnešní prezentaci výsledků výzkumu implementace udržitelnosti v českých podnicích. Jak už jsem před chviličkou řekl, budeme rádi, když se nám představíte prostřednictvím chatu, odkud jste, z jaké organizace přicházíte, jakou funkci tam zastáváte, případně pošlete krátkou zprávu nám i ostatním účastníkům dnešní prezentace, abychom se takhle trošku poznali. Zároveň máte možnost v průběhu celé prezentace nám poslat nějaké dotazy do Q&A sekce. Věřím, že minimálně ke konci budeme mít prostor na ně zodpovědět. Poslední zpráva, tahleta technická, tahleta prezentace je nahrávaná, abychom vám i ostatním, kteří se zaregistrovali, mohli poslat záznam z této prezentace. Tak tolik k technickým záležitostem. Já vás ještě jednou vítám na dnešní prezentaci. Jmenuji se Tomáš Babáček a nejdřív vám jenom krátce chci představit nás, kteří vám tady dnes zprávu budeme představovat. Nejdřív k samotné firmě Mutualus. Mutualus je advokátní kancelář, která se zaměřuje na regulaci podnikání a podnikové procesy právě v oblasti udržitelnosti. Já se jmenuji Tomáš Babáček, jsem zakladatel Mutualusu a advokát, jeden z několika advokátů Mutualusu. Chtěli jsme podpořit stereotyp o upjatých právnících a neupjatých neprávnících, takže já jsem ten právník, co má kravatu, a moji dva kolegové tady na prezentaci profesně nejsou právníci. Nejdřív představím Jakuba Adamce. Jakub je přední český odborník na oblast technických standardů využívaných právě při řízení a vykazování udržitelnosti, má doktorát z environmentálních věd, je poradce Mutualus a právě výzkum, který vám dnes budeme prezentovat, za Mutualus vedl. A vedle něj, já to vidím nalevo vedle něj, je Matouš Půl, který je jeden z prvních Chief Sustainability Officers dosazených do této funkce na českém trhu, takže pro jednu z největších českých bank vlastně implementoval udržitelnost zevnitř organizace a dnes tedy v pozici poradce Mutualusu radí ostatním organizacím, jak na to. Tak doufám, že nám funguje dobře spojení, Jakube i Matuši, že se slyšíme a že vy můžete mluvit, je to tak? Dobré ráno. Taky dobré ráno, zdravím všechny. Perfektní, děkuju. Tak a já přejdu nejdřív k tomu, abyste věděli, co na dnešní prezentaci můžete čekat. My vám vysvětlíme, jak výzkum probíhal, jaké metody jsme k tomu používali. Představíme vám hlavní výzvy, kterým podle výsledků výzkumu české firmy čelí. Podrobněji se zaměříme na 3 okruhy těch výzev. No a budeme se vám, byť ten výzkum je velmi široký, tak přece jenom nějak se snažit sumírovat ty závěry a hlavní doporučení, která vyplývají z toho výzkumu
A jak už jsem řekl, na konci budeme mít prostor pro to zodpovědět vaše otázky, takže pokud jakékoliv máte, tak se neváhejte zapojit do Q&A sekce, abychom se k ním na konci dostali. Tak, já nejdřív jenom letem světem tedy krátce představím, o čem ten výzkum je, kdy probíhal. Ještě jednou výzkum probíhal od září 2024, prováděla ho advokátní kancelář Mutualus a předmětem toho výzkumu byly výzvy, to znamená lidově řečeno problémy, potíže, kterým české firmy čelí, když se snaží aplikovat evropské standardy pro vykazování podnikové udržitelnosti, SRS, potažmo ESG, protože v těch interakcích s těmi zapojenými podniky se velmi záhy ukázalo, že firmy vlastně SRS a ESG dost směšují, takže řada těch výsledků se nevztahuje vyloženě k SRS, ale k podnikové udržitelnosti jako takové. Do toho výzkumu se zapojilo 30 firm a odborníků různými metodami, o tom bude řeč ještě podrobněji za chvíli, ale bylo to mimo jiné a zejména prostřednictvím polostrukturovaných rozhovorů, ty trvaly většinou 1,5 až 2 hodiny. To znamená, že to byly relativně strukturované a hluboké rozhovory, které se nám nepodaří za jiných okolností vést a kterými se tedy dostáváte skutečně k jádru věci. Takže to je, myslím si, jedna z těch největších přidaných hodnot těch výzkumů, že skutečně těmi různými metodami vydestilovali maximum informací, které můžeme získat o tom, jak české firmy podnikovou udržitelnost implementují a čemu v té souvislosti čelí. Výsledkem toho výzkumu je výzkumná zpráva. Ta má, jestli se nepletu, 120 stran, takže to možná není čtení, které byste zvládli prostě na první dobrou, a proto i ta dnešní prezentace, abychom vás trošku do toho děje uvedli. Nicméně přesto vás vyzývám nebo nabádám, abyste si tu zprávu přečetli, protože přestože má tedy 120 stran, tak je velmi, velmi podnětná, mimo jiné tím, že zhruba na 60 stranách obsahuje zhruba 700 výroků těch podniků, které jsme právě získali při těch strukturovaných rozhovorech, jak už jsem řekl. V té zprávě nenajdete vyloženě citace, ty výroky jsou anonymizované, takže nebudete vědět, která firma říkala to nebo ono. Nicméně je zachovaná ta autenticita a hloubka těch výroků, což vždycky, když asi jakýkoliv jev člověk popisuje nějak souborně, tak samozřejmě to má jinou kvalitu, ale když se tedy s konkrétním člověkem, konkrétní firmou bavíte o tom, co řeší a jak to řeší, tak to má samozřejmě vždycky naprosto jinou hloubku. A to je právě ta hloubka, kterou přináší ten výzkum a ta samotná zpráva. Takže určitě neváhejte se do té zprávy zahloubat třeba v té dané tématice, v té dané oblasti, která vás nejvíce zajímá, a jakoby si podiskutovat s těmi, kteří se toho výzkumu zúčastnili na téhleté úrovni detailu. Právě díky těm výrokům a některým dalším datům, která ten výzkum bral v potaz, ta výzkumná zpráva přináší skutečně velmi plastický obraz toho, jak české firmy s podnikovou udržitelností zachází, čemu čelí, jakou přidanou hodnotu má pro ně podniková udržitelnost, což s ohledem na to, jak je tohleto téma diskutované v pozitivním a negativním světle a kolik zdrojů tahleta oblast spotřebovává, bude spotřebovávat dál, tak to považuji za velmi, velmi podstatné, abychom se všichni v té roli, kterou v této oblasti zastáváme, tak abychom se těmito tématy skutečně zabývali.
Poslední dvě ještě informace na začátek ode mě. Ten výzkum, tak jak podrobně popisujeme ve výzkumné zprávě, tak je nestranný, nezávislý, prováděla ho skutečně jenom advokátní kancelář Mutualus ze svých zdrojů, takže není financován žádnou nadací, nějakou jinou organizací. A poslední informace, záštitu nad tím výzkumem převzali Ministerstvo financí, Ministerstvo životního prostředí a Svaz průmyslu a dopravy České republiky, kterým tímto děkujeme za to, že nám mimo jiné pomohli tomu, aby se řada firm do toho výzkumu s důvěrou takto zapojila. Tak a já už v tuto chvíli předám slovo Jakubovi Adamcovi, aby nám pokud možno podrobněji vysvětlil, než se dostaneme k těm samotným výzkumům a hlavním závěrům toho výzkumu, aby nám vysvětlil, jak ten výzkum probíhal, protože, jak už jsem předeslal, nebyla to krátkodobá věc, byl to roční projekt, kapacitně velmi náročný, tak kdybychom se mohli třeba rozvědět, jaký je rozdíl mezi výzkumem a průzkumem a jak to, že tedy toto je výzkum a ne průzkum, tak Jakube, jestli můžeš. Děkuji moc Tomáši za ten úvod. Já teď teda v krátkosti se pokusím nějak shrnout vlastně, co jsme použili za metody, jaký tam byl vzorek těch podniků a proč teda používáme vlastně nějaký vůbec metody, proč to je tak jako důležitý. A možná teda Tomáš se mě tady na úvod ptal docela jako složitou otázku, jaký je teda rozdíl mezi výzkumem a průzkumem, dost často to je třeba jako zaměňovaný. Možná přímo tím bych začal. Vlastně výzkum obecně je, jak už Tomáš zmínil, jako většinou nějaký dlouhodobější proces, je vlastně zakotvený často na výzkumných otázkách, kde vlastně se snažíme odpovědět na nějakou výzkumnou otázku. Jo, v našem případě ta výzkumná otázka hlavní, jak už Tomáš naznačil, byla, jaké jsou hlavní výzvy a překážky, kterým teda české podniky čelí při implementaci ISRS. Takže to byla vlastně ta otázka, kterou my jsme se řídili a snažili jsme se na ní odpovědět nějak strukturovaně za pomocí určitých metod. Takže cílem je vlastně toho výzkumu obecně je získat nějaké nové poznatky, testovat hypotézy a odpovědět právě na ty výzkumné otázky. Používáme hodně analytický přístup ve výzkumu a čerpáme již z existující teorie a z existujících vlastně znalostí a poznatků a snažíme se je posunout někam dál. Takže to je vlastně, co je to výzkum. Ten poznatek na konci by měl být nějak zobecnitelný a přispět právě k té vědecké komunitě. Ty metody se používají proto a jsou velmi transparentně popsány kvůli tomu, aby šly právě replikovat, případně testovat. Transparentně se tam pracuje s limity výzkumu, které taky popisujeme a tak podobně. Takže to je vlastně výzkum, to je to, co jsme vlastně dělali. Máš zmínil průzkum, což je třeba jedna z častých jako zaměňujících a může to jako vypadat, že jsme například dělali průzkum, což je do jisté míry pravda, ale průzkum je většinou jako více plochý, často jen jako popisný a deskriptivní. Tam není cíl odpovědět na nějakou výzkumnou otázku, ale spíše na nějakou jednoduchou otázku, jako co, nebo kolik, nebo kdo, jo, koho budeme volit a tak podobně. Jo. Takže to jsou spíš průzkumy, už tam nejsou tak popisované často limity, metody a tak podobně. Takže to je vlastně ten hlavní rozdíl. Často se jedná spíš o statistiky a tak podobně. Jo. Takže to je vlastně průzkum. A ten samotný průzkum může být jednou třeba z těch metod toho výzkumu. Ale výzkum je nutný chápat opravdu jako nějaký souvislý soubor složitějších akcí, které vedou teda k novým poznatkům a případně k nějaké nové teorii. Takže to se pokoušíme vlastně i my v tomhle výzkumu, což si můžete vlastně i vy sami ověřit proto i ta výzkumná zpráva vlastně má i 120 stran, protože se nedá jen o ty výsledky, ale o ten celý proces a transparentnost toho, jak jsme vlastně postupovali. Já vám teď v rychlosti jen tady ještě zmíním tady, co bylo použity za metody. Už jste určitě měli čas si to trochu přečíst. Nejdůležitější metodou a stěžejní byly polostrukturované rozhovory s podniky, se 14 podniky. Tam samozřejmě je velmi důležité, jaký vzorek těch podniků byl, to vám pak také popíšu. A ostatní metody byly doplňující. Ale proč jsme vlastně použili víc metod? To je určitě důležité zmínit, že
vlastně použili jsme něco, co se nazývá odborně triangulace, kdy dochází vlastně ke kombinaci různých metod s cílem snížit nebo omezit jako limity a problémy těch určitých metod a dospět k nějakému závěru. Takže my se vlastně díváme z různých pohledů pomocí těch různých metod na stejný problém, což ten problém byly výzvy implementace ISRS potažmo ESG. Takže proto i ty různé metody, které potom mohou potvrdit, případně vyvrátit ty zjištění z těch určitých metod. Důležité je tedy říct, že hlavní metodou byly polostrukturované rozhovory. Ještě jen v krátkosti, co to polostrukturovaný rozhovor znamená. Měli jsme připravenou na základě nějaký literární rešerše a pilotního rozhovoru nějakou strukturu, podle které jsme postupovali, ale ta struktura, to téma se potom mohlo vyvíjet dál. Takže vlastně záleželo, kam se dostane. A proto i ten charakter našeho výzkumu lze spíše definovat jako explorativní, to znamená nějaký průzkumný, nerad teda používám to slovo, ale spíš, že chceme něco objevit, něco nového. Nechceme jen statisticky potvrdit nějaké výzvy, ale chceme je odhalit, chceme je pochopit, chceme je popsat. Takže to je to vlastně, co děláme, nějaký základní výzkum, přinesení vlastně nějakého prvního pochopení, na základě kterého potom můžeme se dál odpíchnout a už dělat třeba i ta statistická šetření. Takže pokud vlastně tady jsou nějaký výzkumníci, určitě si myslíme, že tenhle výzkum dává skvělý základ právě do té problematiky výzev ohledně ESG obecně, případně SRS a řízení podniků obecně taky. Takže půjdeme už asi vlastně, můžeme na další slide, kdy tam tedy probíhalo ten sběr dat, to je to, co jsme si ukázali těmi různými metody, sezbírali jsme ta data. Tady možná jen v krátkosti vám můžu říct, že celkově tam vlastně bylo v těch přepisech 160 000 slov, což je řádově 350 stran. To jsou data, se kterými my jsme vlastně pracovali. Co se týká těch rozhovorů, to je obrovské množství dat a co my jsme dělali, byla vlastně tematická analýza. Takže my jsme předdefinovali a definovali nové témata v tom průběhu pomocí induktivně deduktivního přístupu tím, že vlastně vznikaly nějaká témata na základě těch výroků. Takže když někdo řekl, například dole máme jeden výrok, financování ESG agendy není problematické, tak my jsme ho například zařadili do tématu zdroje. Někdo jiný řekl, financování ESG agendy je problematické, tak jsme ho opět zařadili do toho tématu zdroje. A takhle vlastně vznikaly ty témata. Tohle rozřazení udělal na začátku vlastně jeden kodér a pak došlo k nějakému kolaborativnímu přehodnocení těch témat 2 kodéry a potom vlastně ještě celý ty témata posuzovali další 2 výzkumníci. Takže takhle vlastně vypadala nějak ta analýza dat a na základě toho nám vzniklo 10 témat nebo skupin těch výzev, které jsou v té zprávě a určitě to je zajímavý, kde vlastně jsou rozřazeny ty jednotlivé výroky a o tom pak dál bude ještě hovořit kolega. A v těch, možná ještě jen zmíním, že v těch 10 tématech je dalších 55 podtémat. Takže to opravdu obrovské množství aspektů a témat, kterých jsme se dotkli, které v těch rozhovorech zazněly a které určitě, pokud budete chtít, tak jsou velmi, velmi zajímavé se kouknout do té zprávy specificky na ta témata, která vás budou zajímat. To si myslíme, že i ta přidaná hodnota. Tak a samozřejmě existují určité limity toho výzkumu a jedním jako z těch hlavních limitů je samozřejmě vzorek, koho jsme se ptali. Jo, tak i proto vlastně jsme aplikovali tu triangulaci, čili víc metod, ale co se teď specificky týká toho vzorku 14 podniků, tak tady vidíte nějaký jejich základní popis, o koho se jedná. Jak vidíte z těch informací, že opravdu se jedná zejména jako české firmy, ryze české firmy, a většinou jsou velmi zkušené, jsou to velké nebo větší podniky, už se zkušenostmi a vlastně vždycky jsme se bavili s nějakou osobou, která již má tu ESG agendu na starost nebo je nějak uchopená. Takže to je ten limitující faktor, že to jsou vlastně ty podniky, s kterými jsme se bavili. Takže ta přenositelnost například na malé a střední podniky je nižší. Není úplně nulová těch poznatků, protože nějaké informace máme zprostředkovaně, ať už z těch dalších metod nebo i od těch podniků, co zaznělo v rozhovorech, ale ve výsledku je nutné s tímhle výzkumem pracovat s těmito limity.
Samozřejmě dalším limitem, kterým bych ještě zmínil, je subjektivita těch výzkumníků, kteří samozřejmě, kdyby to kódoval kdokoliv jiný, například Japonec, teď to nemyslím nějak jako negativně, ale tak samozřejmě z toho jejich pohledu by to bylo třeba zakódované jinak. Takže taky je to specifické pro to, kdo to vlastně zakódoval, kdo to rozřadil do těch jednotlivých témat a tak vznikly ty témata. No a poslední věc, kterou i vy jste nám často pokládali už v otázkách, je to specifické období, protože, jak Tomáš zmínil, ten výzkum trval v podstatě rok. A přišel i v rámci toho omnibusu, který přišel vlastně na začátku letošního roku, tak se ta krajina mohla měnit, ale to není tak podstatné. Důležité je, že vlastně v Česku se teprve ta praxe tvoří. Jo, to je jeden i z těch poznatků, že praxe není ustálená, tvoří se, jsme na začátku. A to znamená, že ty výsledky za 5 let budou muset být interpretovány v tom, že vlastně ta situace, která byla, je opravdu tvořící se. Tak to je za mě asi všechno. Doufám, že jsem odpověděl jasně na tu otázku. A teď teda ještě bych předal slovo Matušovi, který teda doufám, že nám teď představí ty témata, o kterých jsem mluvil, který je vlastně to hlavní, co ten výzkum vám může přenést. Ještě jednou dobré ráno. Poté, co jsme vám představili nás a představili jsme vám metodu, tak věřím, že už se všichni těšíte na to, abyste se dozvěděli to, co jsme v rámci výzkumu zjistili. Jak říkal Kuba, rozdělili jsme to naše zjištění nebo výsledky do 10 témat nebo 10 skupin výzev, kterým podniky čelí, když implementují reporting podle SRS nebo udržitelnost obecně. Tohleto jako ze své praxe, jak už firemní, tak potom poradenské, tak když jsem se vlastně snažil udržitelnost ve firmě zavádět a často jsem si říkal, je to jenom můj problém, nebo je to vlastně jako něco obecného, jako čelí tomu taky ostatní, jakým způsobem se s tím perou. Tak tohle si myslíme, že je ta přidaná hodnota vlastně v té naší zprávě, jo? Že vy si můžete přečíst kapitolu 6, kde jsou popsané vlastně jednotlivá ty témata a podtémata projící a přečtete si tam opravdu autentické výroky vlastně vašich peers nebo kolegů v jiných firmách, kteří se pravděpodobně potýkají s velmi podobnými problémy nebo výzvami, jako máte vy. A můžete si potom říct, jo, nejsem v tom sám, pomůže vám to popsat ten problém. Trošku vám to taky nastíní i některá řešení, který vlastně kolegové využili, používají, které jim fungují, ale my jsme se v tom výzkumu nesnažili vlastně najít nějaké univerzální řešení nebo 100% to řešení popsat. Tak slyšíte? Tak doufám, že mě slyšíte. Dostal jsem zprávu, že to možná není. Já slyším dobře, Jo, tak snad by to jo. mělo být v pořádku. Výborně. Tak já se pustím teď už do těch jednotlivých skupin, tak tady vidíte prvních 5. Já bych některé vám tady představím maličko podrobněji, o některých se podíváme více do hloubky, potom vlastně v samostatné sekci později, ale co je důležité, zamyslete se nad tím, které jsou pro vás ve vaší praxi, ať už ve firmě nebo v poradenské praxi nebo ve výzkumu, kterému se zabýváte, které jsou relevantní, protože až vám je tady dopředstavím, tak potom spustíme hlasování a můžete si označit ty, které jsou relevantní pro vás a tím taky to pro nás bude jako zpětná vazba, kterému případně se potom můžeme věnovat dál. Tak začnu vzděláváním a budováním kapacit. Vidíte tam na konci číslo, tak to je vlastně množství výroků, které najdete potom v té výzkumné zprávě, jak jsem říkal, v kapitole 6. Tak v tom vzdělávání a budování kapacit většinou ta výzva je v tom vybudovat nějaké kompetenční centrum, ať už nějaký samostatný
ESG tým nebo jinou formu, kde by se vlastně schromažďovala a budovala kompetence, která potom se rozšiřuje do celé firmy a tam už do toho zase vstupuje to vzdělávání. Takže ta výzva je o tom, jak jako člověk, který to máte ve firmě na starosti, tak jak získat si dostatek relevantních informací, jak vzdělat sama sebe a jak ty informace komu a které potom vlastně rozprostřít přes celou firmu. Další je interní a externí komunikace, kde naprosto klíčovou roli tady hraje vlastně komunikace směrem k vedení společnosti, protože tak, jak se k tomu staví vedení, tak se potom k udržitelnosti staví i celá firma. A často jako jednou z těch výzev je, jakým způsobem získat na svou stranu vedení, pokud to třeba je bráno jako regulatorní povinnost a vedení je k tomu relativně ambivalentní. Dalším součástí vlastně té interní a externí komunikace je vlastně odkomunikovat, co to vlastně ta udržitelnost je, nějaký koncept, jo? Protože lidi mají často jednak svoje vlastní představy, které můžou být pozitivní nebo negativní, je to spojeno s řadou předsudků a a udržitelnost může být vnímána velmi neurčitě, ale třeba také velmi úzce, jako jenom třeba uhlíková stopa. Jo, takže vlastně odkomunikovat ten samotný koncept, aby celá firma pochopila, co to je a jak je to relevantní pro samotnou firmu a pro jednotlivé zaměstnance. Pak jsou tam důležité hodnoty a ideály, protože každý si s tím něco spojuje a může to vnímat pozitivně, může to vnímat negativně jako zelený úděl, nebo naopak jako něco, od čeho si slibuje zlepšení vlastního života. A s tím vy se v té komunikaci musíte vypořádat. Důležitou roli hraje také firemní kultura, protože pokud máte dobře nastavenou třeba profesionální firemní kulturu, tak potom zavedení takového vlastně nového a složitého konceptu je daleko jednodušší, než pokud ta firemní kultura sama o sobě nefunguje. A také ta komunikace, když se podíváme na jednu důležitou část té komunikace externí, tak je to hodně komunikace s obchodními partnery a dodavateli, protože mnohdy měli jsme v tom výzkumu velké firmy, které mají mnoho dodavatelů a potřebují vlastně těm dodavatelům vysvětlit, že od nich potřebují některé udržitelnostní charakteristiky těch produktů, které dostávají, nebo případně také nějaká data vlastní reporting. Tak. Jako třetí oblast tak je motivace, proč vlastně se společnosti udržitelností a reportingem udržitelnosti zabývají, tak tam jsme zjistili, že naprosto to, co je vlastně úplně v každé firmě a v tuto chvíli asi převládající, tak je regulatorní povinnost. Bavili jsme se s velkými firmami, které tu regulatorní povinnost tuhletu chvíli mají a k této regulatorní povinnosti se mohou přidávat další, jako například marketing, to znamená, pokud vaše firma je udržitelná, můžete se stát love brandem, nebo budete lépe prodávat svoje výrobky. Zmínil jsem už další obchodní vztahy, nejsou to jenom zákazníci, mohou to být například vaše financující instituce, které od vás také budou chtít nějaké informace o vašich udržitelnostních charakteristikách. Může to být spojeno s finančními zájmy, že díky tomu, že svoji firmu děláte udržitelnější, můžete ušetřit, nebo můžete díky tomu vyrobit daleko lepší produkty. No a často vlastně ta motivace vlastně se hledá, jo? Že se hledá jakoby přidaná hodnota, kterou by zejména ten reporting měl a to je jedna z těch výzev.
Tak, pardon, a máme tady ještě ESG tým a právní prostředí a tomu se budeme věnovat později v deep diveu, stejně tak jako SRS standardům a jejich pochopení a datům. Další velká výzva, a Kuba už to předtím zmínil, tak jsou zdroje. Bavíme se o časových, bavíme se o finančních, o lidských, bavíme se o nárocích na zaměstnance a vzhledem k tomu, že to jsou vlastně dodatečné nároky na spoustu zaměstnanců, tak odpor, který se k tomu váže. Jo, a když se vám, tak jak tam bylo vlastně už zmíněno, tak na ten dostatek nebo nedostatek zdrojů, tak různé vlastně zainteresované strany v rámci firmy mohou mít různé názory. Pokud jsme se bavili s lidmi z ESG týmu, tak ty už jsou většinou v situaci, kdy už ten tým nějakým způsobem vytvořený mají nějaké základní zdroje, už na to dostali, uvědomují si, že další zdroje pravděpodobně nedostanou a musí hrát s tím, co mají k dispozici a v tu chvíli nám říkají, že finanční zdroje vlastně na to jsou. Pokud jsme se ale bavili s finančním manažerem nebo třeba s ředitelem firmy, tak ty zase nám říkali, že jakoby zajistit dostatek zdrojů pro provedení toho reportingu, tak vlastně byl a je a do budoucna bude problém. Tak na tohle to mohou být různé názory a je dobré si tohleto vlastně uvědomit. Tak, pak vlastně zdroje nemáte jenom uvnitř firmy, ale popisovali jsme vlastně zdroje externí, takže využití různých externistů nebo konzultantů a jak je vlastně efektivně využít, jo, že jak využít třeba efektivně konzultanty k tomu naučit se to, co potřebujete vlastně k udržitelnosti nebo k reportingu udržitelnosti a pak si to zavést do vlastní praxe, jo, jako takové zrychlení adopce. No a bavili jsme se také, nebo zjistili jsme také, že problém jsou nejrůznější jakoby metodiky nebo know-how, které nejsou běžně dostupné a s ohledem na to, že to je úplně nová věc, tak také to je něco, co musí manažer udržitelnosti a firma pochopit a naučit se. Reálné změny, tak to je vlastně v první jedna klíčová věc, kterou tam hraje, tak je vlastně vnímání, že do té vlastně před zavedením povinného reportingu, tak většinou, o čem firma psala, tak byly samé hezké věci. Jo, byla to vlastně taková jako soutěž v tom, kdo ukáže vlastně jako nejhezčí, nejzajímavější věc, ale nemluvilo se o těch věcech problematických, takže ten obraz byl jednostranný, zkreslený a je potřeba tohleto pochopit a také vlastně interně vysvětlit, jo, že najednou o sobě firma bude říkat i věci, které by třeba nechtěla. Jo, a do té doby to takto nebylo. Často vlastně tyhle ty reálné změny se v první fázi soustředí na uhlíkovou stopu, která je vlastně, po těch informacích je v tuhle chvíli veliká poptávka. Ty reálné změny mohou znamenat organizační změny, to znamená jak zavedení nějakého vlastně toho týmu udržitelnosti nebo ESG týmu, tak vlastně zavedení nových procesů. A ty změny mohou být skutečné, ale mohou to být také jenom změny formální, jo, kde se něco píše na papír a pak třeba časem, ale ne nezbytně v tu chvíli, kdy se to napíše, tak vlastně se to zavede i do praxe. No a posledním tématem nebo skupinou výzev tak je vlastně hledání přidané hodnoty z udržitelnosti nebo z reportingu udržitelnosti. A tam může být jak pozitivní,
tak negativní. A tu pozitivní si nechám ještě na později v této prezentaci. Co se týká té negativní, tak třeba jedna z těch výzev nebo jeden z těch výroků, který jsme slyšeli, tak byl, jsme už tak uregulovaní, tohle nás stojí obrovské prostředky a ještě o tom musíme psát. Tak, takže tohle to je těch 10 skupin výzev. A teď poprosím o spuštění hlasování a vyberte si jednu nebo více skupin výzev z těch 10, které jsou pro vaši organizaci nejvýznamnější a zaškrtněte nám je. Dáme vám na to tak 2 minutky. Tak já znova přečtu ty skupiny výzev. Vzdělávání a budování kapacit, interní a externí komunikace, motivace, ESG tým, právní prostředí, SRS standardy, data, zdroje, reálné změny a přidaná hodnota, pozitivní i negativní. Mělo by vám vyskočit okno na Zoomu s touhletou anketou, kde si můžete zaškrtnout jednu nebo více, které jsou pro vás relevantní. Možná se ještě teď využiju čas a Matuši, zeptám se tě, pro tebe tam nějaké téma vyloženě je třeba nejdůležitější nebo nejzajímavější, nebo jak bys to okomentoval takhle jako z pohledu ptáka nebo z vrchu? Já asi neumím říct v tuhle chvíli jedno nejvýznamnější, nebo jako myslím si, že je jich tam víc, který jsou významný a jedno, který ve své korporátní praxi, který jsem podcenil, tak si myslím, že bylo to vzdělávání jako všech zaměstnanců. Jo, že jsem pořád sám za sebe měl pocit, že jakoby příliš málo vím, než abych o tom mohl jako vzdělávat celou firmu. Jo. Tak asi dneska už bych nebyl takhle nedržel bych se takhle zpátky. Možná. Za mě, jestli se můžu přidat, tak teda za mě jsou nejpodstatnější reálné změny. To znamená, do jaké míry se to, co řeším na papíře, propisuje do fungování firmy a s tím souvisí využitelnost dat, schopnost využít ta data, která mě regulace nutí sbírat. To jsou za mě nejpodstatnější výzvy a oblasti, na které se zaměřit a jak se potom budeme bavit i dál. Regulace je jedna věc a má určitě nějakou pozitivní standardizační hodnotu, ale zároveň má velmi omezenou roli v tom, že může něco nastartovat, může mobilizovat nějaké zdroje, ale do té míry, do jaké firma nebude schopná tyhle ty procesy využít a nebude to prostě jenom i třeba vnímat jako pro ní prospěšné, tak je ta přidaná hodnota toho veškerého snažení velmi, velmi omezená. Takže za mě jsou tohleto ty nejzajímavější výroky, které stojí za to konfrontovat vlastní zkušenost s tím, jak to vidí ostatní firmy a trošku získat nějaký lepší jemnocit pro to, kde si stojím já, jestli to vidím realisticky nebo ne. Možná ještě z mé strany, jestli můžu komentář k tomu zase z toho výzkumného hlediska, tak vlastně těch 10 výzev, nebo těch 10 skupin výzev jsou opravdu skupiny jenom a každý ten podnik je ve specifickém kontextu a to, co jsme zjistili, je, že každý se potýká s různými výzvami, nejen co se týká těch skupin témat, ale i těch podtémat a dalších specifických aspektů. Takže rozhodně vlastně nemůžeme říct, že nejdůležitější jsou data tak snadno, obecně průřezově. Opravdu musíme se kouknout na ten kontext každé dané firmy, v které vlastně operuje, jaké tam jsou systémy, jaká tam je infrastruktura, jaké tam je řízení, jaká tam je historie a tak dále. Takže vlastně ty podmínky potom definují ty samotné výzvy. Takže nejde takhle vlastně snadno říct, i to je ten jeden závěr výzkumu, nejde takhle snadno říct, co vlastně je hlavní výzva. Tak to je ještě komentář z toho výzkumného hlediska. Tak já myslím 2 minuty, že nám uplynuly, tak já končím hlasování a zobrazíme si, co nám
Tak, Což potvrzuje to, co teďka naposled řekl Jakub, tak. že asi není jedna výzva, která Mhm. naprosto válcuje ty ostatní. A co nám tady vyšlo jakoby nejvíc? No, vidíme, že vlastně minimum, co tady je, tak je vlastně ESG tým je 23%, takže to je čtvrtina z vás. A nejvíc je skoro polovina, a to máme vzdělávání a budování kapacit, to znamená mít k dispozici dostatek lidí v týmu a poté celou firmu vlastně jakoby vzít sebou na tu cestu prostřednictvím vzdělávání, tak to je asi největší tady. A jako druhý data 44%, tak to se taky, myslím, potkáváme s tím, co se nám vlastně objevilo v tom výzkumu samotném. 40% interní a externí komunikace, jakým způsobem o tom mluvit interně i externě. Tak já myslím, že za mě odpovídá, je to vlastně v lajně, Kubo, co myslíš, i s tím naším, i s těma výsledkama výzkumu, přestože my jsme si nedělali, jak říkal Jakub, my jsme si nedělali čárky, jako kolik firem v kterém, jo, a které je nejdůležitější, ale ta četnost vlastně se nám jako potvrzuje. Děkujeme vám moc za účast a já předám slovo Tomášovi. Tomášovi. Děkuju. Perfektní. Děkuju taky. My se teď podíváme trochu podrobněji na 3 skupiny výzev. Tou první bude to, co teďka vy účastníci jste z zhruba čtvrtiny uvedli jako tu pro vás nejzásadnější oblast, to jsou ESG týmy. Budeme se snažit nejít příliš do hloubky, protože asi chápete, že prostě roční prostě výzkum, můžeme tady jenom jako naťuknout ta témata. Ty skupiny jsme chtěli nicméně trochu podrobněji. Co vyplývá z těch různých dat, rozhovorů a různých dat, která jsme ve výzkumu zjistili ohledně ESG týmu. Tady paní píše v chatu, jak může jeden člověk znát všechna témata, když se ptá, kolik lidí se vždycky těch rozhovorů za tu kterou organizaci zúčastnili. No, naprosto samozřejmě validní komentář. Z těch výroků vyplynulo, že ESG tým by potřeboval lidi, kteří perfektně znají firmu, lidi, kteří rozumí ekonomice a financím, lidi, kteří dokážou řešit compliance, co není compliance, jak zavádět compliance, jak ji kontrolovat, lidi, kteří chápou ekologické aspekty fungování firmy, lidi, kteří dokážou sbírat a analyzovat data, lidi, kteří dokážou dělat project management a change management, to znamená uřídit složitý nějaký změnový projekt v rámci firmy. Jak tady říkal Matuš, lidi, kteří o tom dokážou komunikovat, vysvětlit to dovnitř firmy, ale dokážou to taky vysvětlit mnoha dalším externím subjektům, kteří žijí něčím jiným, mají úplně jiné možnosti, prostě mají úplně jiné podmínky než vy ve vaší firmě. A last but not least, lidi, kteří rozumí tomu danému reportingovému standardu, ať už je to SRS nebo nějaký jiný globální nebo jiný prostě standard nebo rámec, který si ta firma určí pro to, jak externě komunikovat tu svou ESG performance. No, asi nám je všem jasné, že za prvé tohleto všechno v sobě nemůže snoubit jeden ESG manažer. Takže zklameme, nebo ty výsledky zklamou ty, kteří měli kdy v úmyslu ESG agendu pokrýt svým ESG manažerem. To není v lidských silách, aby pokryl jeden člověk. A troufám si říct, že to ani není v silách nějakého ESG dedicated týmu, který případně ty větší firmy mají ten luxus poskládat. Navíc, jak řada těch výroků dokládá, firmy teprve postupně zjišťují v průběhu těch projektů, co vlastně potřebují a ty jejich potřeby se průběžně mění. Takže není skutečně realistické chtít, aby tohleto všecko pokryl jeden člověk anebo nějaký specifický tým lidí na tuhletu agendu dedikovaný. Jinými slovy, odpověď na otázku, jak tohleto všecko pokrýt je, zapojit co nejvíc lidí ve firmě, aby ideálně všechny tyhle dovednosti, kapacity byly pokryté.
Jak jsem říkal, tohle si můžou dovolit velké firmy, pro malé střední firmy je tohle nepřekročitelná bariéra a je to rozhodně jedna z věcí, kterou je potřeba řešit, ten rozdíl v kapacitách těch typů organizací. Co k tomuhle tématu ještě chci zmínit, co se ukazuje z těch výroků, je zásadní role mandátu od vedení. Ať máte ten tým složený jakkoliv, tak pokud je odstřihnutý od vedení, tak má velmi omezenou schopnost využít ty kapacity, které v sobě snoubí a efektivně vlastně pomoct udělat ten step up ve vedení firmy. Na konci já to nebudu číst, ale jsou tam nějaké příklady výroků, které najdete v té výzkumné zprávě, jak jsme říkali, tam zhruba 700, takže velké množství, ale jenom abyste viděli, do jaké míry granularity, podrobnosti a řekl bych až intimity těch procesů a těch výzev firmy popisují a vy je můžete konfrontovat ty svoje s těmi, které tedy ta výzkumná zpráva zaznamenává. Tak, Ještě můžu prosím tě do toho skočit, Tomáši. Ano. Ještě tady už vlastně i v chatu zazněla nějaká otázka ohledně toho vzorku, kdo nám odpovídal. Možná, jak jsme tam měli těch 14 podniků, možná by bylo zajímavé, kdyby se ještě vysvětlil, nebo jak zmínil, jak velký ty týmy se nejčastěji objevovaly u těch podniků, s kterými jsme se bavili, jak vlastně takový ESG tým může vypadat, kolik to zhruba je lidí a tak podobně. Určitě, jak ty jsi říkal, ty firmy, které se zapojily do těch polostrukturovaných hloubkových rozhovorů, tak to jsou spíš velké firmy, které mají něco, co bych řekl, ESG dedikovaný tým, který může čítat od 2 do třeba 20 lidí. Takže i v tom vidíme, jak jsi říkal, prostě proto je potřeba vnímat ty prostě specifické okolnosti té které firmy. Ale pokud to máme tak nějak jako zobecnit, tak tyhle ty větší firmy jsou schopný a byly schopné si vybudovat ESG dedikovaný tým, který v sobě snoubil velkou část těch kapacit, které jsme uváděli, které ten výzkum krásně popisuje, co všecko v tom ESG týmu musí být, ale ani tyto ESG dedikované týmy neměly všechny tyto kapacity, takže potom velkou roli hraje právě ta firemní kultura a ta schopnost komunikace a spolupráce tohoto týmu se zbytkem firmy. Tak to je asi odpověď na tuto otázku. A já rovnou ale předám, Kubo, tobě slovo, jestli bys druhé téma, vlastně skupinu výzev, trochu podrobněji komentoval, a to jsou data. Určitě. Tak koukneme se na data. To bylo vlastně i v rozhovorech, i tady, co jsme viděli, to hlasování, jedno z zásadních témat. A většinou je, v ESG jsou data extrémně důležitý, ale problematický. Protože vlastně v ESG a respektive i v ISRS standardech se setkáváme s ohromným množstvím různých ukazatelů, různých indikátorů, které se snaží zachytit absolutně jiné koncepty. Jednoduše bych to popsal jablka a hrušky. A jak to teda můžeme všechno poskládat dohromady? Jsou tam velké problémy, zejména i právě v rámci ESG týmu a sběru dat. Takže to je asi ta nejzásadnější výzva, která vždycky zaznívala, a jedna z těch klíčových je sběr a nějaká jako kvalita, audit, interní validace těch dat. Je to zásadní problém i proto, že ty data se sbírají z různých okruhů a samozřejmě záleží na každé specifické firmě, jakou má vlastně datovou infrastrukturu, jakou má strukturu jen tu firemní, kolik lidí se tam musí zapojit, kdo vlastně je vlastníkem těch dat specifických, které potřebujeme, a další problémy vlastně, co se týká hlavně té infrastruktury, která může být třeba zastaralá, což pak ještě budu možná zmiňovat trošku. Takže to je jako naprosto specifický a zásadní výzva. Pak tady máme i jeden z těch výroků, co vidíme, tak vlastně popisuje, že není problém, což bylo vlastně překvapující, že když vyloženě píšete report, tak není zase takový problém ta data sehnat, zejména toho číselného charakteru, ty kvantitativní.
Problém už je u těch datových bodů, které se ptají nebo zjišťují kvalitativní informace, které jsou vlastně popisné. Jo, takže popis určitých metodik, politik, strategií, přístupů a tak podobně, který už není tak černobílý a nemůžeme ho úplně třeba vlastně přeložit do řeči čísel, tak to už jsou problémy. Rozbíhá se metodika, dochází tam k různým interpretacím a nejen, že si nevědí vlastně úplně rady třeba ty samotné týmy, ale vlastně i jejich poradci kolikrát se neshodují s nimi, ani pak třeba s auditory. Takže to je, co vlastně z toho vyvstalo, že kolikrát na nějakých specifických datových bodech problematických, a to jsou zejména ty kvalitativní, se vlastně neshodnou ani ty odborníci, kteří tady jsou. Takže to je zásadní výzva a je to normální. Jo. To je asi důležité říct, že nějak se vyvíjíme a i ten standard není dokonalý. Nebyl, teď se samozřejmě mění. Pak důležitý, co tam vlastně zaznělo, je nějaké potenciální zneužití dat. Ne úplně každý o tom mluvil, ale pár firem se vlastně o tom zmínilo, že se bojí, že by mohli mít teoreticky nějakou konkurenční nevýhodu, když zveřejňují určitá data, například co se týká emisí, z kterých lze třeba například dopočítat jako další ukazatele, jako finanční zátěž, případně kolik využívají energie, kdy využívají jakou energii a tak podobně. Takže to jsou nějaká citlivá data, které úplně nejsou vlastně pod kontrolou a už vlastně nevíme, co s nimi třeba nějaký dobrý datový analytik, když si poskládá víc dat, jako třeba právě ty od ESG, které jsou takový v podstatě black box dnes, například v kombinaci s ESG, s finančními daty, například dá dohromady, tak z toho mohou vznikat například velice zajímavé insighty právě do toho, jak funguje třeba ta firma. Takže to je jako nějaká hrozba potenciální, které firmy mohly zmiňovat. No a pak tady mám ještě další bod, ten zásadní byly, a to se týká tedy SRS standardů, specificky, že ne nutně specificky, ale těch požadavků, že, které požadují specifické ukazatele, abyste zveřejňovali, ale ty už nejsou dostatečně popsány nebo chybí metodiky k ním. To znamená, například u mikroplastů, které jsou jedním z témat vlastně v enviro části, tak neexistují vlastně metody spolehlivého měření. Kolik mikroplastů uvolňuje podnik do svého okolí. To je v podstatě v plenkách. Takže je velice těžké vlastně reportovat o určitých údajích, které například jsou materiální a jsou nějakým reálným dopadem negativním, ale neexistují vlastně ukazatele. Možná ještě příklad z biodiverzity taky, který naopak třeba můžeme a jsme schopni vlastně nějak zmapovat, co se týká stavu biodiverzity a dopadu na biodiverzitu, ale je to extrémně náročné a extrémně pracné. Takže to je vlastně, co se týká těch výzev. A naopak, co nebylo potvrzeno, tak ačkoliv existují nějaké duplikace, co se týká určitých ukazatelů, například co podniky musí zveřejňovat i Českému statistickému úřadu a podobně, tak nějaký překryv tam existuje, ale vlastně to není nějaká zásadní výzva. To se nepotvrdilo jako nějaký zásadní problém a tedy se nepotvrdilo ani, že vlastně problém nemají s těmi číselnými daty, což už jsem tady zmiňoval. Možná ještě, co bych zmínil, jak jsme zmiňovali, tak nelze takhle zobecnit všechny ty závěry toho výzkumu na každou společnost. A to se týká i dat. A tady jen jsem chtěl vypíchnout, že kdo má teda největší nevýhodu, jsou samozřejmě malé a střední podniky, případně mikro, těch už ani nemluvím, kde oni mají samozřejmě tu datovou náročnost víceméně stejnou, ale všechny ty procesy a tu infrastrukturu potřebují rovněž nějak získat a na to prostě nemají prostředky a podobně. Takže to je, kdo určitě bude mít jako nevýhodu a na ně se potom musíme dívat specifickým objektivem. Co se týká potom korporátních skupin s velkým množstvím dceřiných společností a například, když ještě fungují vlastně v odlišných biznisech, které mají odlišné produkty a fungují třeba v odlišných zemích, nedej bože mimo Evropskou unii a mají například jiné legislativní prostředí, tak samozřejmě sbírat ta data a potom je ještě shromažďovat do nějakého konsolidovaného celku je extrémním problémem.
a doteď v podstatě není úplně ten jednotný přístup. Zase to musí být velmi individualizované a je s tím samozřejmě velký problém. Zásadní a v podstatě vždycky zmiňovanou výzvou nebo problémem je sběr dat z dodavatelského řetězce. To znamená, ty firmy, které budou mít komplexní dodavatelský řetězec, budou mít samozřejmě těžký úkol. Například teď sice se bavíme o Scope 3 emise uhlíkové stopy, nicméně budou to i další data, které se postupně budou vlastně zjišťovat je v tom dodavatelském řetězci. A už jsem zmiňoval tu datovou infrastrukturu, kdy vlastně podniky, které například už fungují dlouhou dobu, například mají datovou strukturu již 30 let, tak samozřejmě jsou znevýhodněny s nějakými novějšími, nechci říct nutně startupy, ale novějšími firmami, anebo firmami, které mají vlastně to datové zázemí. Pro ně je to velmi snadný úkol jenom sáhnout do toho svého datového systému a vytáhnout data. Ty, které pracují na nějakém velmi nekonsolidovaném systému, používají Excely. Například z jedné studie jsme se dozvěděli, že 47% dotazovaných podniků používalo ke sběru a managementu ESG dat vlastně ještě Excel čistě. Takže ta infrastruktura je taky poměrně zásadním charakterem a definicí to, jak to bude složité pro vás. A samozřejmě, kdo měl výhodu, byly podniky, co se týká toho reportingu a sběru dat, které již fungují v hodně regulovaných sektorech, specificky v energetice, případně v dalších nějakých velmi regulovaných sektorech, tak ty jsou v podstatě zvyklé na administrativu, na sběr dat a na složitější úkony v podstatě těch jejich týmů a panuje tam v podstatě velká profesionalita a pro ně implementace ISRS a toho sběru dat vlastně nebyl až zase takovým problémem. Takže to je asi ode mě ty hlavní informace, co jsem vám asi chtěl říct ohledně těch dát. Perfektně děkuju. A já bych teď trochu více okomentoval vlastně další dvě rovnou skupiny výzev, právní prostředí a výklad. Ty před chviličkou jakoby řekl, že SRS standard není dokonalý, to bych nazval, že je trochu eufemismus. Skutečně ne. A to, že SRS standardy jsou extrémně široké a komplexní, se ukázal jako reálný problém, který není nějaké klišé nebo nějaká zkratka, je to skutečně problém, se kterým se podniky potýkají stejně jako s častou změnou. A opět je potřeba zdůraznit, že to není novinářská zkratka, že to je reálný problém, který stojí reálné peníze. Takže časté změny a problematický výklad regulace, ať už těch standardů nebo další regulace, které se v aplikaci těch standardů projevují, je prostě obrovský problém. Dalším problémem je kolísavá kvalita poradců, po kterých každý rozumný podnik v nějaké fázi sáhne, ale záhy zjistí, že zkrátka ta úroveň spolupráce a ta přidaná hodnota může být prostě velmi různá, zvlášť v téhleté fázi tohoto sektoru. Takže ty zkušenosti se velmi různí. A co z toho vyplývá, je volání podniků po sjednocování výkladu, dává význam, volají potom, aby stát a auditoři prostě sjednocovali, jak k té regulaci přistupovat. Jedním ze závěrů toho výzkumu, protože jsme ty výroky těch firm potom konfrontovali s našimi partnery toho výzkumu, tak jedním ze závěrů výzkumu je, že tohleto očekávání je nerealistické, že prostě není realistické čekat od státu nebo od Evropské unie poskytovat fully fledged prostě masivní poradenství a naopak je to na firmách individuálně a kolektivně v rámci různých podnikových asociací, aby si případně budovali nějaké další nástroje, návody, sjednocovali praxi, sdíleli best practice, jak k tomu kterému problému přistupovat. K tomuto tématu ještě zajímavý postřeh ohledně
toho, že ty obtíže s aplikací, konkrétně SRS, evidentně velmi klesají už po prvním roce reportingu. Zkrátka v momentu, kdy ta organizace, ten core team vstřebá tu komplexitu těch standardů, tak už prostě další období je ta složitost na dost jiné úrovni, než byla ten první rok. Jak už jsme zmiňovali, všechny tyhle ty potíže jsou překonatelnější pro velké podniky, jak říkal Jakub, zejména z těch spíše regulovaných odvětví. Zároveň se nicméně ukazuje, že ty velké podniky, které působí na víc trzích, ať už v rámci Evropy nebo globálně, tak ale řeší jiný typ potíže, a to vlastně nedostatek té globální harmonizace, takže řeší prostě jiné problémy a na to zase potřebují další zdroje, takže jako je potřeba opět vidět, že to není černobílé, že velké firmy se vším poradí, oni prostě řeší, mají jiné zdroje, ale řeší zase jiné komplexity související s tím jejich charakterem podnikání. Poslední věc, kterou chci v této souvislosti zmínit, která se v řadě těch výroků ukázala, je, že firmy poukazují na to, že mají pocit, že ta standardizace ty standardy nejenom, že standardizují to vykazování, ale možná standardizují i trochu řízení firem. Lidově řečeno prostě gleichschaltovávají to, jak firmy k různým aspektům přistupují, a nejsem si jistý, jestli tenhle ten aspekt regulace vykazování byl zamýšlen a jestli je dostatečně veřejně diskutován, jaký je rozsah tohoto efektu, ale je to rozhodně jeden z podnětů toho výzkumu, který je vhodné zkoumat i dál. Tak, já bych v tuhletu chvíli předal slovo Matušovi, aby tak, jak sliboval, že nám řekne o přidané hodnotě reportingu, tak aby řekl něco z výroků firem na tohleto téma. My bychom vás strašně neradi tady vlastně, abyste opouštěli naší prezentaci s tím, že si uvědomujete, jak strašně moc je v tom problému a výzev, a nenabídli jsme vám alespoň částečné řešení nebo světlo na konci tunelu, tak o to jsme se snažili. Je to trošku limitováno, jak jsme říkali, tím, že vlastně my jsme se na to nezbytně nezaměřovali. Ale myslíme si, že to jsou právě, že to je vlastně hrozně zajímavé a použitelné pro každodenní praxi. Takže jaká může být přidaná hodnota reportingu a přes co vlastně jakoby ten reporting ve firmě je možné prodat. Tak první, podíváte se na tu firmu úplně novýma očima a odvalujete spoustu balvanů, které už dlouho nikdo neodvalil, a můžete a vlastně pod těmi kameny můžete najít spoustu zajímavých nápadů. Takže vlastně tady jedna zkrácená jako citace, jeden zkrácený výrok: v každé oblasti jsem našel nějakou příležitost pro zlepšení. Potom vlastně ten reporting skrze dvojí významnost tak vlastně systematizuje pohled na dopady a rizika a příležitosti společnosti v oblasti životního prostředí a společenského dopadu. Takže vlastně tady máme citát nebo výrok, vlastně, že jim to potvrdilo správný směrem ke změnám společnosti a životnímu prostředí. Je to příležitost k efektivitě a zlepšování efektivity. Jeden z krásných příkladů je odpadové hospodářství, které se dlouho nějakým způsobem už reportuje, ale teprve vlastně to, že se na něj člověk musí podívat ještě podrobněji a musí se na něj dívat i firmy, pro které to třeba historicky bylo jenom okrajové téma, tak tady se dají ušetřit reálné peníze, zvlášť pokud máte nějaký hmotný biznis. No a potom ta udržitelnost sama o sobě tak je důležitá, zejména pro mladé lidi, takže vám to může pomoci získávat jak mladé zákazníky, tak i mladé talenty jako zaměstnance.
A máme pro vás i pár doporučení pro úspěšnou implementaci reportingu udržitelnosti. Tak první bod, začněte včas, nečekejte na poslední chvíli, není to, nedělat to jako GDPR, které se pak dělalo v posledních 2 měsících. Zahájit včas, postupně se to učíte, snižujete tím nejistotu. I když na poprvé to člověk neobsáhne celé a nedodělá to úplně do konce a třeba na začátku nevidíte, jak to všechno by mohlo dopadnout, a nevíte všechny detaily, tak snižujete nejistotu tím, že začnete včas a jdete postupnými kroky. Důležité je na začátku definovat si zodpovědnosti, to znamená, kdo je za co v té firmě v udržitelnosti ve firmě zodpovědný. A protože udržitelnost se prolíná celou firmou, tak je potřeba nastavit nějakou governance, to znamená způsob řízení, jo, jak se to bude koordinovat, jak se to naváže na stávající vlastně corporate governance ve firmě, jak se to napojí na představenstvo nebo ten nejvyšší orgán, který ve firmě máte, na majitele nebo jednatele, tak aby to bylo zapojeno skutečně, aby se to stalo součástí governance celé firmy. Pak je důležitý na začátku udělat si alespoň hrubý projektový plán, který popíše, kam se chcete dostat, jak se tam řádově chcete dostat. Neznáte všechny detaily na celé cestě, ale potřebujete vědět, kam se chcete dostat a jakým směrem vlastně vykročíte na začátku, rozdělit na nějaké fáze, počítat s tím, že se to bude v průběhu implementace přizpůsobovat i s ohledem na dramaticky se vyvíjející regulatorní prostředí, o kterém jsme tady už mluvili. Byla často zmíněno, že by bylo super, pokud by existoval nějaký modelový projektový plán na zavádění udržitelnosti. Zatím jsme na takový nenarazili, i s ohledem na to, že pro každou firmu to znamená něco trošku jiného, ale vlastně ten landscape vám velice dobře popisuje ty SRS standardy. Tak, pak je potřeba budovat know-how, o tom jsem už mluvil, jak v týmu udržitelnosti, tak i v organizaci a zase postupovat s nějakým plánem a postupnými kroky. Je potřeba to integrovat do organizace, nevytváříte paralelní strukturu, která vlastně není nijak napojená, ale vytváříte integrální součást řízení vaší společnosti. A pak je potřeba vlastně zamyslet se nad tím, jaké zdroje máte k dispozici, a mluvili jsme o tom finanční, lidské, časové, a jak ty interní, tak i externí, s tím, že doporučujeme tady, nebo byly zmíněny nejrůznější asociace, jejich jsou vlastně jednotlivé společnosti členy, takže naším partnerem v tomto výzkumu je třeba Svaz průmyslu, kde existuje expertní tým pro udržitelnost, ale jsou tady i specializované vlastně udržitelnostní organizace, Změna k lepšímu, Business Leaders Forum, Business pro společnost, asociace, tak, sociální odpovědnosti, tak, společenské odpovědnosti, pardon. Může tady hrát i určitou roli stát, ale to role je relativně limitovaná. Nemůžete si slibovat příliš mnoho a můžete také efektivně využít konzultantů v zavádění. A tímto předám slovo Jakubovi. Děkuji, Matuši. Tak my už se chýlíme pomalu ke konci. Já bych vám tedy ještě teď rád shrnul závěry celého výzkumu. Samozřejmě jich mnohem víc, zase můžete si kouknout do výzkumné zprávy. Nicméně možná, kdybych měl teď zmínit to nejzásadnější a to, na co jsme přišli. Žijeme v nějaké specifické době, která je tvořena nejen politickou situací, ale i společenskou situací.
A aktuálně bohužel téma ESG, téma udržitelnosti, je zatížené nějakým společenským názorem a i politickým názorem. To téma je spolitizované, často zprofanované. To je realita, v které žijeme, a tak je nutné i pracovat s tím při té implementaci. To znamená, to černobílé vnímání tam je naprosto jasné. Částečně je to symbol, i na to jsme vlastně přišli během toho výzkumu, co se tam několikrát ty respondenti zmínili, že to téma v podstatě si přebírají dvě generace, mladá generace a generace, dejme tomu, těch zkušených odcházejících, dejme tomu. A dost často to tak bývá jako jejich symbolické téma, které vlastně rozděluje i dejme tomu, ty zaměstnance v té dané organizaci a priori již mají nějaký názor nebo afekt, případně zbytečně přehnaný pozitivní smýšlení o právě udržitelnosti. Takže tak je nutný vnímat tu udržitelnost a v tomto kontextu to nějak pragmaticky uchopit. To je obrovská výzva. Naprosto zásadní výzvou, kterou vlastně ten výzkum potvrdil a co se, nechci říct, odhaluje, ale spíš jako potvrzuje, je extrémně vysoká náročnost těch standardů, které jsou otevřené k interpretaci, jsou velmi složité, chybí metodika, ta praxe je v podstatě na začátku. Nicméně pravděpodobně je to i záměr. Musíme i chápat, že v podstatě se jednalo o první výstřel těch standardů a i té legislativy. Tam není žádný pilotní nebo testovací provoz legislativy. Ta prostě začala platit. A to si myslím, že je zásadní i chápat, že teď v podstatě ten trh dává zpětnou vazbu, co by mohlo být, nemohlo být. A například, co se týká těch standardů, tak se vyvíjejí, řekl bych, velmi, velmi dobrým směrem. Co se týká té samotné regulace, ta politická situace určitě všichni sledujete, je spíše nakloněná nějaké deregulaci. A tady to vlastně ta extrémní složitost těch standardů, kterou jsme viděli v roce 2024 a i teď v roce 2025 vlastně, extrémně kontrastuje s tou nepřipraveností organizací. Vlastně udržitelnost funguje jako určitý globální audit té firmy. Jo, takže my jsme vlastně zjistili, že to, jak musí komunikovat v rámci firmy, dotýká se to různých aspektů, jak jsme říkali, velmi, velmi mnoho vlastně napříč celou firmou, tak to vlastně kontrastuje s tím, tady ta nějaká jako kvalita řízení a schopnost těch zaměstnanců a nedostatečné know-how a tak podobně. Takže tam se opravdu ukazují problémy, vyvstávají tam základní problémy, které nutně nesouvisí vůbec s udržitelností, ale jen čistě s řízením podniku. Takže to si myslím, že je extrémně zajímavé, že mohlo by to být jakékoliv jiné téma než udržitelnost, ale to, že to bylo průřezové první téma, které museli ty podniky uchopit, tak to vlastně ukázalo vlastně absolutní nepřipravenost k nějaké komplexní, složité jako změně nebo něčemu vlastně novému, tak to i ten change management. Potom, jak to vytváří ty tlaky, je to samozřejmě, co se týká specificky reportingu, je to extrémně náročné administrativní cvičení, bez pochyby. Zatěžuje to ty organizace. A o čem jsme nemluvili, a možná to je i v nějaké otázce, už to zaznělo, z toho, jak v podstatě i z toho legislativního procesu, ačkoliv jsou zmiňovány, tak vůbec nejsou zohledňovány malé a střední podniky. A už nehovoříme o nějakých malých dodavatelích, což je naprostý problém, třeba co se týká specificky potravinářského průmyslu, i z našich rozhovorů, anebo i například z různých studií, například z Itálie, kdy vlastně ty mikrododavatelé nemají, například když jsou jen dva, tak nemohou mít stejnou administrativní sílu a schopnost, jako například 150 hlavé organizace, které vlastně jsou konkurentem. A tyto potom malé a mikropodniky zejména, nebo i střední, nemohou potom vlastně tu legislativu plnit, ale ne nutně legislativu, ale třeba ani certifikace, či podobné nějaké další, dejme tomu zvýhodňující nebo zlepšující konkurenceschopnost aspekty, které vlastně oni nemohou využít a jsou tak znevýhodněny. Takže to je vlastně jedna z těch zásadních věcí, na které jsme i, dejme tomu, poukázali, nebo které jsme tam vlastně sledovali. A s tímhle samozřejmě logicky, s tím, co jsem teď všechno říkal, přichází formalismus a případně greenwashing. Ten formalismus je, že se snažíme jen něco vyplnit, aby to bylo vyplněné. Takže to je ten reporting.
Samozřejmě ten reporting, jak Matuš říkal, má své příležitosti a když lze ho uchopit vlastně i pragmaticky a kvalitně. Takže ten formalismus je určitou překážkou toho někam se posunout dál a reálně tu agendu implementovat a integrovat do toho podniku. Greenwashing, nevím, jestli jste všichni obeznámeni, určitě znáte greenwashing. Greenwashing se objevuje právě třeba byl sledován u těch italských malých a středních podnicích a jedná se vlastně o fenomén, kdy firmy nechtějí komunikovat své pozitivní dopady v rámci udržitelnosti nebo vůbec komunikovat ohledně udržitelnosti, protože se bojí ať už veřejného mínění a své reputace, tak například, že by mohli ohrozit celý sektor nebo své dodavatele a zákazníky, právě třeba masový průmysl v tom potravinářství, kde vlastně ty podniky, ačkoliv měly různé udržitelnostní aktivity, tak vlastně se je nechtěli je komunikovat, protože by tím mohli uškodit. Takže to je určitě něco, co v dnešním nějaké politické a společenské situaci se může objevovat stále častěji. Takže to je určitý fenomén, na který bych chtěl upozornit, který předpokládáme, že se tady bude do budoucna objevovat stále častěji a je to určitě jeden z problémů, který může pokřivit tu realitu, když vlastně sice se bude něco dít, určitý pokrok, ale nebude komunikován a ta realita bude vypadat, aha, nikdo nic nedělá, ale nebude to realita. Poslední ještě poznámky, které tady mám, je možná ještě na ten stát, že my jsme tedy na kulatém stolu hovořili s našimi partnery, což byl tedy Svaz průmyslu a dopravy a Ministerstvo financí a Ministerstvo životního prostředí, respektive se jejich zástupci. A oni vlastně, ačkoliv dělají opravdu všechno možné, co je v jejich silách, tak bohužel aktuálně ta kapacita chybí a chybí vlastně i ty zdroje a velký tlak někam posouvat dál v podstatě tady tu agendu, což podniky očekávají velkou podporu od státu a mají velké požadavky vlastně na ten stát. Když jsou v podstatě regulovaní, tak říkají, tak nám tedy pomožte. Ale bohužel musíme říct, že ta pomoc, jak už Matuš zmiňoval, musí být spíše hledána od nějakých jiných organizací a spíše zevnitř. Takže to je aktuální situace. Já stále hovořím o aktuální situaci. A dost často, a to je spíše jako moje poznámka, aktuálně v kruzích udržitelnosti a kdo vlastně se zabývá tematikou ISRS, je vnímán velmi negativně ten dosavadní vývoj. Já to osobně tak nevnímám. Myslím si, že byla potřeba nějaká obnova, dejme tomu, rozhodně těch standardů, nějaká oprava, nebo jak to nazvat, a nějaký vývoj. Možná teď, jestli se díváte na kameru, aktuálně v roce 2024 jsme viděli obrovský nárůst a to potvrzuje i vlastně náš výzkum, i to, že například podniky začaly rozesílat ESG dotazníky a tak podobně, i když předtím nerozesílali. A nyní vidíme obrovský vlastně propad a pravděpodobně se chystá trajektorie spíše pozvolnější, nějaké implementace udržitelnosti, ale vlastně ten startovací bod už nastal a to bylo v tom roce 2024, potažmo v roce 2025. To si myslím, že je naprosto zásadní zjištění také, že vlastně už ty firmy nějak tu udržitelnost uchopit musí a musí se k tomu nějak postavit. Takže spíš očekávajme evoluci a ne nějakou zelenou revoluci. A to je asi to hlavní, co jsem chtěl říct, vlastně na co jsme přišli, ale samozřejmě tam je toho mnohem více, takže ještě jednou vás možná budu nabádat, otevřete si tu výzkumnou zprávu, nalistujte si, je velmi přehledná, nalistujte si, co vás zajímá, klikněte si na odkaz, například na závěr, na diskuzi nebo na 6. Kapitola 6 ukazuje výzvy překážky českých podniků. To je ode mě v tuto chvíli všechno. Možná ještě poprosím Tomáše, jestli by k tomu něco dodal a co plánujeme do budoucna. Souhlas určitě, děkuju. Máme slabou poslední čtvrthodinku, takže tady je odkaz, na kterém věřím, že dnes do 12 hodin, když si na něj kliknete, tak tam bude zpráva k dispozici. Byl tady dotaz v chatu, jestli je nějaké executive summary. Není, zvažovali jsme to, ale to téma je velmi, velmi spolitizované a ten výzkum je skutečně velmi obsáhlý, jak Jakub z začátku popisoval tu metodiku, takže to není něco, co bychom chtěli sploštit na 2 A4.
takže záměrně jsme žádný kratší dvoustránkový dokument z toho netvořili, ale jak Jakub tady některé kapitoly zmiňoval, když se podíváte na shrnutí, na závěr, na diskuze a doporučení, tak je to 10-20 stran, které je jednoduše zkousnutelných, komunikovatelných i pro vaše kolegy. Znova taky odkazuju na kapitolu 6, kde je opravdu obrovské množství, to je řádově na 50 na 60 stran textu těch podrobných, jako intimních, ale samozřejmě velmi věcných, strukturovaných, kategorizovaných výpovědí firem, se kterými můžete konfrontovat tu vaši zkušenost, kde se nacházíte a kde je ta aktuální praxe. Už se posuneme k otázkám a odpovědím. Ještě na tedy téma toho výzkumu na stránkách Research najdete nejenom výzkumnou zprávu, ale řadu dalších dokumentů teď nebo později. Už teď tam budou zpřístupněné frequently asked questions, které taky velmi, velmi rychle vám pomůžou pochopit, proč se ten výzkum dělal, jak se dělal, jaké jsou hlavní závěry, jaké nejsou hlavní závěry v tomto velmi složitém komplexním tématu, takže taky velmi, velmi doporučuji vaší pozornosti. Zprávu finalizujeme i v angličtině. Pokud jste se k odběru newsletteru zaregistrovali, tak vás budeme na případné další materiály upozorňovat. No a teď už přejdeme k těm otázkám, odpovědím. Já nejdřív jenom si tady vezmu jednu, dvě, které buď už jsme krátce pokryli v chatu, nebo jsou tady v Q&A sekci. Executive Summary už jsem zmínil, postoj Svazu průmyslu k ESG, jaký je. Určitě ho tady nechci zmiňovat a komentovat. Co tady chci zmínit, je, že ani Svaz průmyslu, ani Ministerstvo financí, ani MŽP nijak do toho výzkumu nezasahovali. My jsme je konzultovali. Samozřejmě, když jsme tedy přišli s tou nabídkou, že prostě tak obrovský množství našich kapacit pro takhle rozsáhlý výzkum dedikujeme, takže že to má význam a tedy potvrdili jsme si u nich, že to má význam i pro ně, protože mimo jiné Svaz průmyslu prostě chtěli vědět, jaké jsou ty reálné výzvy firem. Takže do téhleté míry i Svaz průmyslu, pokud se ptáte na jejich postoj, tak chtěl vědět, jaký je reálný stav, ale dál žádný z těch partnerů do průběhu a do interpretace a tak dále toho výzkumu nějak nezasahoval. Takže účel splněn, tohle je reálný, velmi sofistikovaný a hluboký vhled do toho, jak firmy řeší podnikovou udržitelnost v Česku, ale ohledně formulování obecného postoje Svazu průmyslu k ESG se musíte zeptat jich. Tak, a já se posunu na další slide. Tady jsou 4 otázky, které přišly už při registraci na dnešní prezentaci. Možná si je tak nějak na přeskáčku vezmeme, jestli Matuš by byl tak hodný a zodpověděl třeba ten první dotaz. Matuši? Já přemýšlím, co bych ještě dodal k tomu, co jsem říkal na začátku, vlastně při té komunikaci. Myslím, že nejdůležitější je jako stanovit si cíl a stanovit si dobře zodpovědnosti, které vlastně pokryjou dosažení toho cíle. Jo, že tam v těch procesech vlastně největší problém, o kterém se tam mluvilo, byla vlastně velká nejasnost, která je na začátku, že vlastně lidi si nedokážou pod tím představit, co mají dělat, co se od nich očekává, tak se snažit tuhletu nejasnost prostřednictvím komunikace, prostřednictvím zodpovědnosti, prostřednictvím vzdělávání těch lidí, kteří jsou zapojení, tak zmenšit a vlastně rozsekat ten velký gargantuovský úkol, udělat obří zprávu o udržitelnosti, tak rozsekat na malé části, které mají jasně zodpovědné lidi, kteří pak dodají ty malé části, z kterých se to pak poskládá. Perfekt, děkuju.
Další otaz k datu, možná Jakube, jestli bys ty mohl zodpovědět. Jo, díky za tu otázku. Jak co nejefektivněji pracovat s daty je strašně obsáhlá otázka. Ono se zdá jednoduše, ale to je na samostatné PhD nebo výzkum. Jako za mě možná nejjednodušší odpověď, není to tak snadné, ale rozhodně je důležité si říct, že nejsou ESG data, to není nějaká speciální kategorie dat. Jsou to data jako každá jiná, takže já doporučuji spíš mít specialistu jako na data a na ukazatele o to víc, protože pracujeme velmi s odlišnými různými ukazateli a tak podobně. A možná ještě důležitý ještě zmínit Goodhart's Law, pokud vám to něco říká, kdy vlastně americký ekonom jako přišel na to vlastně, že je extrémní problém pro biznis, když se to samotné měřítko nebo ten indikátor stává tím cílem. V tu chvíli vlastně do velké míry se vyprazňuje a ztrácí smysl. Takže možná spíš bych jako kladl důraz právě na to nenutně se odrážet od těch číselných dat, ale spíš pracovat i s tou definicí, jakou má hodnotu v tom daném kontextu pro danou firmu. Myslím si, že to je jeden z těch problémů, kam se dostáváme, že všichni se chtějí porovnávat mezi sebou, ale určitá data mohou znamenat něco absolutně jiného v jiném kontextu. Takže za mě není jednotná odpověď na to, jak efektivněji pracovat s daty, je to velmi, velmi specifické. Možná ještě teď mě napadá, dost často budeme využívat umělou inteligenci, respektive velké jazykové modely, a jsou používány i právě ESG manažery, což jsme se vlastně dozvěděli při rozhovorech. A to je jeden z dalších problémů, kdy může dojít k tomu, že vlastně ty zprávy budou velmi podobné a budou mít velmi podobné vlastně formulace a tak podobně, což může samozřejmě dál škodit a nějak utvrzovat to, co už vlastně existuje. Takže na to jsem jen chtěl upozornit na nějaký vlastně i potenciální problém do budoucna s tím, že ten kontext té udržitelnosti je extrémně důležitý a neexistuje vlastně nějaká silver bullet, která vydrží, jeden nástroj, který to všechno vyřeší pro všechny firmy. Můžeme si pomáhat, ale vlastně ta práce i s těmi daty musí být individuální. Perfektně, děkuji. Poslední 2 minutky, tak jenom zrychleně dívám se tady do chatu nebo Q&A. Neplánujeme výzkum rozšířit na malé a střední podniky, nicméně plánujeme dávat k dispozici různé nástroje právě pro zvládání těch prvotních největších problémů, typicky menších organizací, které nemají velké zdroje. Uvědomujeme si to i z vlastní poradenské praxe, takže výzkum nebudeme rozšiřovat, ale k dispozici i z naší strany nějaké další nástroje, které ty firmy budou moct využít. Tak, ten třetí dotaz na elektromobily krátce. Matuši, jestli bys nějak krátce okomentoval, jenom máme málo času. Tady bych asi odkázal na podívat se na to hlediskem dvojí materiality, to znamená, pokud jako elektromobily jsou, nebo emise z dopravy a doprava samotná je podstatnou částí vašeho biznesu, tak určitě dává smysl se tomu věnovat. A pokud ne, tak potom zvážit, že je to taková, řekněme, viditelná věc, kterou je možno dát jakoby zaměstnancům signál v tom, že se tomu společnost věnuje a dá vlastně i ve své vlastní činnosti. No, takže záleží na kontextu firmy. Perfekt, děkuju. Tady dotaz z Q&A, rozdíl české a zahraniční firmy z hlediska přístupu k ESG. Já jenom řeknu, podívejte se na výroky firem, taky řada z nich se k tomu vyjadřuje. Teďka pojďme třeba k té otázce 4., která je na slajdu ohledně omnibusu, jak se změnilo chování firm, to se objevovalo teďka i aktuálně v chatech, možná Kubo, jak kdybys to mohl nějak komentovat v poslední minutě. Tady jsme dostali hodně otázek a vlastně proto jsme i připravili nějaké rychlé shrnutí, tak klidně můžete, co se týká omnibusu, se vlastně kouknout na nějaký aktuální přehled, co se vlastně změní a co se potom ještě týká nějakého doporučení. Ještě tady není finální podoba SRS, to je asi nutný zmínit a ty firmy vlastně ještě stále vyčkávají, takže to je taky důležité asi zmínit, že nemají v podstatě jinou možnost, než čekat, jak dopadne vlastně legislativní úprava, ta finální. A možná ještě zmíním, že hlavní motivací byla právě legislativa, implementovat samozřejmě reporting, ale potažmo i vlastně uchopit udržitelnost. A samozřejmě na to je navázané, že jaká bude finální podoba
té legislativy. Takže to je velmi důležité. A tady jen možná ještě se dost často zaznívalo v otázkách, které jste nám zasílali, co dělat jako podnik aktuálně. Tak samozřejmě asi nejdůležitější je zjistit, zda jste nebo nejste v rozsahu, a pak už v podstatě dle doporučení, jak vidíte tady, si můžete přečíst buď sami, případně samozřejmě budete vidět i zpětně. Perfektní. Moc děkuju. Jsme u konce dnešní prezentace, uteklo to velmi rychle. Moc vám všem děkujeme za to, že jste přišli, za pozornost, za interakci, za vaše dotazy, komentáře, moc si toho vážíme. Klidně v tom pokračujte, máte tady na nás kontaktní údaje, samozřejmě není v našich silách, aby jsme se setkali se všemi hned. Nicméně můžete se s námi potkávat na různých konferencích, setkáních, anebo prostě si můžeme dát kafe. I prostě jeden na jednoho, kontakty na nás máte, moc rádi si s váma potkáme a uslyšíme třeba vaše komentáře na tom, jak se vám zpráva četla, co jste si o ní mysleli, jestli zodpověděla vaše dotazy nebo potvrdila vám vaše zkušenosti, které sami máte z implementace udržitelnosti do řízení vašeho podniku. Ještě jednou děkujeme za pozornost a držíme vám všem palce. Matuši, Jakube, nějaký poslední slovo za vás? Možná já bych ještě jen zmínil, samozřejmě jak Tomáš, navážu na Tomáše, moc krát děkujeme, že jste se účastnili. Pro nás je to velký krok a myslím, že to je, co se týká i obecně výzkumu podnikové udržitelnosti v Česku, taky poměrně důležitý milník. A samozřejmě, když kdokoliv z vás máte jakékoliv nápady, jak dál posouvat, my samozřejmě nechceme zůstat u tohohle, ale dál využít ty výsledky, posunout je, ať už z praktického hlediska pro firmu, případně na akademické úrovni, velice rádi se s vámi pobavíme, předáme vám i vlastně naše zkušenosti a naše know-how z toho celého výzkumu a z toho procesu a dál se pobavíme, jak využít ty výsledky. Plánujeme samozřejmě dělat různé materiály, potažmo i něco, co například zmiňoval v doporučení Matuš, je nějaký obecný plán, uvidíme případně, takže kdokoliv byste na to chtěli nějak navázat, jsme samozřejmě otevřeni a rádi a jsme velmi šťastní, že můžeme nějak i pomoci a přispět k té diskuzi ohledně podnikové udržitelnosti nějakým pragmatickým způsobem. Takže já moc krát děkuji a nevím, jestli Matuš ještě ty chceš něco nějak uzavřít. Byl tady dotaz na tu Evropu, tak my ani vlastně v evropském kontextu jsme zaregistrovali několik, myslím, že tam byl nějaký finský výzkum, jo, jenom několik takovýchhle hlubších výzkumů, není jich moc. Jsou uvedeny vlastně mezi zdroji v tom našem výzkumu, takže tam se případně můžete na to taky podívat. No a držím vám palce a děkuji za pozornost. Tak moc krát děkujeme. Mějte se hezky. Naschledanou. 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 No ještě, Matuši, co zmiňoval, vlastně co se týká toho, těch výzkumů, tak aktuálně ano, těch studií je vlastně poměrně velké množství, ale dost často ty studie se dívají na zprávy o udržitelnosti. Takže to je jako, co jsem ještě možná k tomu chtěl dodat. No. A v těch, ne specificky. Souhlas. A v těch stakeholderech, co jsme zmiňovali, jsme nezmínili regulátory. Teda mimochodem, bavíme se tady dneska o SRS, ale ne o spoustě dalších předpisů, které tady každý den řešíme. Takže je tam spousta poučného čtení i pro regulátory, kterým rovněž naši výzkumnou zprávu doporučujeme ke čtení. Doufám, že nebudou smutní. No. Tak jo, tak zprávu dáváme na web a doufáme, že